Člověk, já jsem Mikina a v dnešním videu se ukážeme 7 věcí, bez kterých bych nepřežil. Prostě 7 věcí, bez kterých bych si nepředstavoval můj život. Bych rád, kdybyste zanechali like, odběr se zvonečkem. No a my rovnou jdeme na první věc. Věc, bez kterých bych určitě nepřežil, jsou prostě sluchátka. Ano. AirPody tak používám právě tady ty AirPody, když prostě vezmete si ten kabílek, tady to prostě more. Ale teď ty to prostě jenom bylo, poslouchat si prostě písničky. Jo, já mám tady to prostě dělám každý den, denně poslouchám písničky, jo, jenom denně klidně. Prostě vám je to prostě miluju hudbu, je to moje nejoblíbenější činnost. Prostě miluju prostě sluchátka, to moje nejoblíbenější činnost, mám to prostě nejvíc prostě rád na světě. Bych se to nemiluju, ale jako kdyby to bylo něco jako tak zácního, ale prostě mám rád hudbu, jako jo. A taky jsem udělal jednu písničku na mém YouTube kanálu, kterou jsem smazal. A mám tady ještě jednu, kterou jsem nesmazal, to je taková vánoční krátká. Můžu se na ní podívat, ale to je prostě to. Minecraftová typická písnička. Další věc, který bych určitě nepřežil, je můj nádherný Xbox One Gun. A taky s mojí oblíbenou, oblíbeným ovladačem, zeleným Xbox ovladačem. Takže Xbox One je moje hlavní konzole, kterou používám vlastně každý den. Hraju na tom hry jako třeba GTA 5, Midnight Club, co ještě ty vole, no prostě Call of Duty tam hraju, Minecraft dokonce, prostě hodně her tam hraju. A je to moje nejoblíbenější prostě platforma, kde prostě můžete hrát, to prostě hrozně dobrá konzole Xbox One. Mám Xbox 360, který jsem tady mu táta koupil ještě předtím, než jsem se narodil. Ale já jsem na tom taky hry jako třeba GTA 4 a auta, tak jsem Need for Speed, jo, a boxy, Facebreaker, jo. No prostě hodně her jsem o tom hrát prostě a asi nějak tak, no. Je to hodně nostalgický. Ten box funguje, ale prostě nechci na něm hrát prostě jako, je to prostě nevím, divný, když už mám ten nový Xbox, jako jo, takže jo. Mm-hmm. Další věc, který bych určitě nepřežil, tak je tady ten můj nádherný iPad. Je to iPad 10, pokud se nemýlím, 10, není to ten nejnovější, ten druhý nejnovější. No prostě mám to můj Apple Pencil a je, jak se mu říká, klavesnici, kterou mám tam, tom. Ty kurva, mám to spadlo, ale já na tom prostě všechno veškerou práci, edituji na tom videjka někdy. A prostě, to můj iPad, na kterém prostě dělám věci, jo. Mám iPad proto, aby jsem se tam díval na nějaký, jako, hrál hry nějaký, nebo jako, dělal se nějaký píčový nebo škýbr, ale to prostě, jsem to zatím jednou krávala a to je na videu, ale prostě jinak, dělám na tom školu, teď je prázdný, když to nedělám, no, dělám na tom videjka, střílám na tom někdy i, a dělám se na to na filmy, na YouTube, jo, normální věci, ne na Brain Rot, nic si taky říká tomu. A prostě dělám tam prostě normální důležitý věci, které prostě potřebuju dělat do školy, prostě takové věci, chápete. A proto ten iPad je hrozně dobrý. A jdeme na další věc. Takže bych tady dala můj mobil, který vám nemůžu ukázat, protože na něm prostě natáčím, ale mám iPhone 11 Pro Max mám a je to strašně dobrý mobil, hele, mám to po tátovi, to je dobrý mobil, už mám asi rok, ale mi to fakt jako vystačí ten mobil, jo. Fakt mi ten mobil stačí na prostě, třeba na tom videjka taky někdy i střílám, natáčím na tom videjka, jako ty natáčím, že jo. Dělám, ne prostě mám mobil, vole, dělám tam normální věci, vole, jo, kámo. A mám tam jenom dvě hry, dělám Minecraft, to jsem nezaplasil už rok, vole, a Brawl Stars jsem hrál tady nedávno. Pár minut tam. A počkej, já nezdu kocu ještě. To, tak je můj starý mobil iPhone SE 2020. Nej je zapadnutý, protože je vybitý, ale mám ten hezký funky, který ho zvědeme. Proč mi by tady nepřežil je míč. Říkáte si míč. Míč. Prostě je to, kam prostě. Míč prostě hraju fotbal každý den. Dřív tak jsem hrál 3 roky fotbal aktivně, jako chodil jsem na tréninky a takhle, 3 roky. Pak jsem prostě přestal, jsem se k tomu prostě nějak jako vrátil, ale jako nechci chodit na tréninky, no to spíš takhle jako venku, to si prostě hraju, že jo, ale prostě hraju si tady někde prostě pokojičku tady, vole, nevím, prostě dělám prostě půjčovinky s tím. Taky tejky, tady jich moc neumím, vole,
prostě miluji fotbal, tomu jistě dělám jiný sport, dám kolo a plavání. I tak fotbal je prostě vždycky za mě nejlepší jako sport, jo kámo. Takže tady další věc, kterým už ještě nepřežil, kámo, prostě fotbal, prostě ten sport, prostě je to prostě hodně dobrý sport, kámo. Tak další věc, tady máme můj hezkou, pěknou, čistou, bavlněnou postýlku, na který jsem. Takže jako další, kterým už ještě nepřežil, teda tady je to moje postel, na který spím každý můjčí den, akorát, že tady teď nemám peřiny, protože prostě more je léto, je venku 30 stupňů, tak koukuju jasně, že asi tady nebudu mít peřiny, že jo? A jo, tady si jim prostě úplně spí jako bavlnce, kámo. Prostě si lehnu, být poudrný, kámo. Prostě jsem tady spí jako bavlnce, ty vole, prostě. Kámo. Jako další, který bych určitě nepřežil, je můj PC, kámo, na kterým prostě... Takže můj vstup je jedna z věcí, kterou používám skoro každý den. A je to věc, kde prostě na můj notebooku to jako natáčím prostě videíka, nestřelám videíka, co nejsem zvyklý, to je jako fakt... Jsem si jediný dobrý, co nestřelám videíka na počítač, na mobilu, ale to je prostě jedno. Ale mám tady notebook, mám to třeba, že nahrávám teda, jak jsem říkal, a jo, tak mám kávesnici, všechno k tomu, repráky, a používám to každý den, dělám to napsaný na videjka, a hodně mi to pomáhá, ale jako moc, jako tak, když na to hraju hry, tak už hry myslím tím jako třeba nějaký, vole, free hry, nehraju nějaký jako jiný hry, protože všechny hry, co tak prostě hraju na Xboxu, na televizi tady, ale na počítači tak prostě hraju takový ty hry jako třeba Minecraft. Jako já tam hraju Minecraft, myslím Minecraft je novější jako verze, jsem hrál za krok a takový. No a prostě jsem tady na počítači každý den a jo, takže tady to by byly 7 věcí, bez kterých bych nepřežil, jo. A jo, tak tady jsou 7 věcí, které denně používám, bez kterých bych si prostě můžu vůbec nepřistupoval prostě vůbec. A byl bych rád, abyste tenhle like, dokud tady nedokážete 50 let, jenom tady 50 like, ok? 50 likeů a my se uvidíme u dalšího videa, zatím have.